Ahoj, opět jsem hlásí doktor Z a tentokrát s novým videem ze hry Worldbox God Simulator. No a já tady mám takovou jednu krásnou velkou mapu, kterou jsem si stáhl z workshopu na Steamu. Tam jich je normálně šílené množství, asi 17 000 map, úplně mega mapy. A je jich tam opravdu spousta, ne všechny jsou úplně úžasný, ale velká část z nich je fakt super. Já mám, počkej, tohle je tady věk už 579, ale to nevadí, to nějak přežijeme asi. Je moc pěkná, je rozdělená na 4 části, jestli si všimli. A proč 4 části? Protože jsem si říkal, že by bylo zajímavé zkusit takovýto klasický Worldbox video, že uděláme 4 ty rasy, protože tady máte 4 rasy. Máte tady lidi, máte tady elfy, orky nebo skřety a máte tady trpaslíky, takže do každé části dáme jednu rasu a uvidíme, která bude ta dominantní a za třeba, řekněme, za 1000 let, jo, nebo takhle, 1000 let je necháme rozvíjet, 500 000 let, já nevím, uvidíme, jak dlouho mě to bude bavit, to nahrávat, a pak je pustíme do sebe a budou se moc mydlit. Jediná možná nevýhoda je, že jsem se někde dočetl, že trpaslíci by měli být schopní přecházet hory, tak to bude zajímavé, jestli mi budou někde někam jako trajdat do jiných území, tak to nevím, co s tím budu dělat, ale to snad nějak přežijeme, takže tak, no a já už tohle nahrávám asi po druhý nebo po třetí a snažil jsem se vymyslet, jak vlastně udělat to, aby ty lidičky, které tam nahážu, aby mi založili jednu vesnici a jedno království, protože mně se stávalo, že jsem tam nahodil třeba 10 lidí a oni se rozutekli, ale už jsem tam měl 3 království, lidský, 4 elfí, 2 trpasličí, jo, zase dvě skřetí, no tak já chci jedno království, který se bude rozšířovat. Takže to zkusíme, já jsem to tady, myslím, že to bude přesile zákony, že to je expanze království, to nefungovalo, takže to tady necháme. Povstání vypneme, diplomacie vypneme, náhodné události, které mi zamizí, aby vznikla nějaká válka nebo něco podobného, to vypneme zatím. Já jsem koukal, že to tady super jako tyhle katastrofy, tak to určitě uděláme jednu takovou, takový video, kdy se pokusíme nějakou říši zasypávat všem možnýma přírodníma katastrofama a ostatními katastrofama a uvidíme, jestli bude schopná přežít prostě třeba, já nevím, 500 let nebo 1000 let nebo něco takového. Tak to bude taky dobrý. Plus pak bych chtěl udělat třeba video, kdy budeme mít království, který se zase bude vyvíjet nějakou dobu 500 000 let nebo něco takového. Ne 500 000 let, ale 500 nebo 1000 let, boha jo, 500 000 tady fakt nebudu tak dlouho sedět, jako 2 roky bych tady natáčel video. Takže nějakou rasu necháme vyvíjet takhle dlouho a pak ji budeme zasypávat různýma nepřátelema, tady těmahle bestiema různýma. A uvidíme, co všechno taková říše tak vyvinutá zvládne, co všechno bude schopna, řekněme, porazit. No, tak to, co tak jako jsi říkal věci. No, ale pojďme tady na tohle teda, pojďme naházet sem lidičky. A já jsem si říkal, protože mi to fakt, když jsem naházel 10 lidíček, jsem si říkal, tak jako dobrý, tak se to bude vyvíjet nějak rychle, že jo, to aspoň ta říše, to království, no a oni se rozutekli a zakládali vesnice. Tak to zkusíme udělat tak, že já dám prvé 2 lidi, takový ty Adama a Evu, a oni založí určitě jednu vesnici a pak tím tam nahodím do té stejné vesnice, jim nahodím další lidi, že jo. Tak to by teoreticky mohlo jít, takže 2 lidi, po 2 lidech by to mělo stačit, že jo. Ty vole, on dej jinam. Ne? Ne, dobrý, 2. Ježíš, už jsem, jako, to už ne, hele, no, já už to po třetí nerestartuju tohle, to už bychom museli nějak doklepat. Tak, 2 trpajzlíky, mají super hlášky tyhle ty paňáci, skřetí. Mi to připomíná Pixel Piracy, jsem kdysi před mnoha lety hrával takovou super hru pirátskou, Pixel Piracy se to jmenovalo, velmi taková jako neznámá hra pro mnoho lidí, se dělal kdysi Let's Play před mnoha lety a to bylo fakt super. Podobné hlášky, podobné hlasy to mělo. Tak, máme založeno. A já teďka jim tam budu přidávat lidičky, že jo? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tak. Haha! Teď hlavně, abych tam přidal tu správnou rasu. Blabda. Blabda. To je pecka. Trpajzlíky. Hoši, ono asi jedno, že jo, když to mačkám do toho, když se dávám do toho červeného jejich království, tak se z nich stane, tak se stanou členové toho klubu, teda toho království. Ne! Počkej, co tam bylo? Že oni se vymlátili, what the fuck? Že se tam založil někoho jiného, já jsem tam dal asi někoho jiného. Nedal jsem tam někoho jiného. Já jsem tam možná dal někoho jiného, Karel.
Já se tam dal, nebo se takhle zabíjí mezi sebou, počkej, historie světa. Vesnice Karel byla zničena, byla založena, ať je Karel, byla založena vesnice Karel, na to už asi nekliknu, co? Ancient Onehal. To nezní moc skře... Ježišpare, já jsem tam založil asi něco jiného. Já jsem tam možná dal trpaslíky. Já jsem si nechal asi bude trpaslíky. No dobrá, tak máme to rychlost 5K, no rychlost 5K. Zákony teda máme vypnutý, jasně, všechno expanze, to je dobrý, oni budou zakládat ty své vesnice, doufám, že do háje to nepůjde, do prčic, no tak jo, tak to necháme takhle, no. Asi, já nevím, jak to udělat. Oni si zakládají své vesnice, ty šmejdi. A nebo tam dám nějakého černoknižníka, který by tě mohl... Ne, uděláme to takhle. Jež, to bylo moc velký. Tak, konec. Ups. Jedno království! Ano, pro každého jedno království! Maria, přestaňte mi zakládat nová království. Taky zemři. Vedle. Počkej, dáme menší. Tak, přesně řízený, tak výborně, a tady ještě jeden parchant, přesně řízený granát. Žuvon zakládá nový a nový. Chyťte ho! Počkej, tak výborně, už je po něm. Tak, to by měl být konec těmto vzpůrným skřetům. No a jede to, nebo to je zapauzovaný? Je to zapauzovaný, tak mraky nejedou. Dobrá, takže to necháme běžet a uvidíme, jak se budou hoši vyvíjet. Skřetí mají trošku, jsou pozadu, no nejsou, oni ale skřetí jsou v pohodě. Já jsem hrál tolik map, kde to zvládli skřetí nejlíp ze všech a tady se obávám, že to bude podobně asi. Skřetí trpaslíci, dobrá lidi, tak co, tak jak se vám tady vede, jak se vám tady daří, elfové jsou na tom zatím pohodě. Já to asi urychlím to video. A ne, asi určitě tady nebudu 500. Mimochodem měli jsme tam kolik? 570 to bylo nějak, ne? Tak to dáme do 1070 anebo 1570. Nějak tak uvidíme, jak to půjde. Uvidíme taky, jak se oni budou rozšiřovat a jak se budou množit a jak se budou dál šířit. Dobrá, to by asi šlo takhle. Nejprve se podíváme, jak se vyvíjí tyhle menší království, tady lidský a máme tady skřetí a já jsem tady zapálil kus skřetí zóny, já to uhasím teda ještě, protože to by se tady rozhořelo a oni by uhořeli, už teďka ty skřetí mají teda nevýhodu, že jsem tam dodrbal tu jejich populaci, já jsem jim trošku přidal, aby nebyli tak pozádu, takže budou mít, jo, tady dostali ještě pár skřetů navíc, aby tolik nestráceli, no ale se nám to tady krásně vyvíjí. Já zatím jako vidím, že elfové mají navíc. Schválně, která z těch ras bude jako napřed, co se populace týče, která bude vojensky napřed. To jsou dvě věci, které určitě nebudou mít ty rasy stejný. Typl bych, že orci by mohli mít víc vojáků a možná lidí víc populace, nevím. Každopádně zatím to vypadá, že už tady produkují svý jednotlivý armády, zatím vyzbrojeny pouze obyčejnýma klackama a lukama, ale to se určitě po pár set letech změní a budou mít nějaký možná legendární, minimálně aspoň vzácný zbraně. Populace se vyvíjí celkově už teďka přes 3000, téměř 3500 lidí. 200, necelých 200 let máme za sebou, pamatujeme, že jsme začínali nějak 570 rok byl, takže teďka už pár set let za námi, nebo 200 za náma a elfové zbrojej mají tady nějaký armády, lučišníky, ty elfové jedou hodně lučišníky, nesmrtelnej, což je nesmrtelný člověk, to je divný, ne? A zatím skřetí teda vypadají dost, trošku zaostávají. Elfové absolutně nejvíce lidí, armáda taky jako v jejich prospěch hraje, ale skřetí teda opravdu, já si myslím, že se budou množit mnohem rychleji, že to doženou. A teď předehráli trpaslíky. Trpaslíci budou rozhodně mezi asi těma slabšíma, co se jako nějaký obnožení týče, to vždycky tak bývá asi ve fantasy. Bych se nedivil, kdyby tady měli nějaký jako modifikátor menší.
Zajímalo by mě, jestli někdo se pokusí o obsadit takový ty mezi prostory, mezi těma horama, je trpaslíci na severu, tam v těch zasněžených oblastech to tam celý obsadili, mají tady už slušný armády, všichni jsou horníci, mají obrovský kladiva, pecka orkové s furt s klackama a s lukama, ale mají měděnej luk, jsem tam zahlídl, obrovský člověk s klackem, no, tak to je pecka, nějaký zbraně, ale nic moc extra, hele, tady se zasekla loď elfí, a koukám, že tam posílají nějaký kolonisty do těch bažin a oni se tam zasekávají a nedaří se jim jako dostat ven a ty bažiny nikdo neobsazuje. Pravidelná kontrola populace nám ukazuje, že elfové stále populačně vedou, druzí jsou překvapivě to dohodali skřeti a hnedka za nimi jsou lidi a nejvíc ztrácí teda trpaslíci. Jako územně jsem myslel, že na tom budou trpaslíci třeba nejlíp, protože my teď jako území nejrozsáhlejší, největší, takový, jo, ty lidi tam mají tu zátoku a to je takový nic moc. Skřetům jsem tam spálil část země, elfové ty byly jasný, ty tam mají hezký kouzelný les, tam těm se bude dařit úplně bez problémů. Se líbí ten čilej obchod, ten proud těch lodí, jak tam plujou, obchodujou spolu, zatím všichni v míru, ale armády se tu hromadějí, vyzbrojení jsou, ten jeden teda byl bez zbraně, co jsem se všiml. Počkej, tamhle byl, možná se tam vrátím ještě, tamhle byl starosta trpasličí. Ano, na jihu pod zeleným, pod elfama je trpasličí starosta. Z jakého důvodu je tam uvězněný trpasličí starosta a spousta elfů a i trpaslíků tam v horách. No, nevím, co tam dělají, každopádně přes 5000 mají elfové, pouhý 3000 a něco mají trpaslíci a lidi se blíží k 5000 a orkové nebo skřeti zatím něco málo přes 4000. Celkově 18 000 populace a blížíme se, už pouze 100 let zbývá zhruba do nějakého, nevím, řekněme, do nějakého startu tady z té populace, no mají, to tady jede, tady jak mravenci tady jedou. No, tohle bych chtěl asi pro příště trošku vylepšit. Já jsem nějak očekával, jakože se budu prohlížet během toho zrychlení jako nějaký parametry těch lidíček a tohle, no ono to moc nejde, když je to v podstatě kolikrát, 8krát zrychleno. No, takže, nebo 16krát možná zrychleno dokonce už. Takže přes 4krát zrychluju, 4krát zrychlení, no, tak to bude 16krát. A jo, to moc nejde. Lepší tenhle pohled, tady aspoň člověk má hezky přehled, jak se co hemží, jak co pluje, je to docela plynulý i krásně se nám to rozšiřuje. Já myslím, že brzo už nastane tisícovka. Za sebou máme téměř 500 let vývoje. Já tady mám normálně, já tady hodinu sedím a koukám na to. Hodinu sedím a koukám na to, jak se to tady vyvíjí a jak to tady hezky jako roste všechno a všechny ty království, všechny ty království, jak se rozšiřujou. No a já už to nevydržím a už jdem na to. Rok 1007, no máme za sebou necelých 500 let, my se k tomu nějak dostaneme, tady nám trošku bouří, už zase hra dostává trošku na frak, protože máme 21 000 obyvatel, jajajaj. Ale ještě to není tak hrozný, jak v té sérii z České republiky, tam je to mnohem horší a přitom tam bylo podobný obyvatel, no. Takže se mrkneme, jenom takovou rekapitulaci, já nevím teďka úplně, jak to uděláme, zkusíme jenom povolit války. Povstání ne, ale diplomacie dáme. Zkusíme povolit války a uvidíme, co se bude dít. Při nejhorším, i když oni ty trpaslíci mají výhodu, tak já budu se tady probourat nějaký ty... Já tady budu muset probourat nějaký zdi. Jo, oni mají obrovský armády všichni. Jako, co to bylo? To bylo upír nebo co to bylo? Tlustý. Tlustý horník, adamantiové kladivo. Tam bylo něco, tam byl jak nějaký upír nebo něco takového. To tady už nenakliknu. Oni se tam hemžej a já nevím ani, který to byl, že? Tak zkusíme ještě dvakrát. To je titěrný. Chudák. Tak jo. Trpasličí obr, to znamená jako, že to je ve velikosti normálního člověka, nebo jak to funguje. Tak jak to udělá? Jo, podíváme se na ty statistiky ještě jednou tady. To jako co mě překvapuje je, že ty elfové a trpaslíci mají největší armádu a lidi a skřeti obzvlášť mají jako, skřeti mají největší armádu.
dvojí lehce zaostávali, já jsem jim tam drobátko přidal lidi, protože tady jak se to vypálilo, tak to bylo docela prd, ale nakonec se vyrovnali populači, jsou dokonce nad trpaslíkama a není to zase tak hrozný. Takže tady se mi trošku rozšířili trpaslíci, to je vtipný, tady jsou trpaslíci a elfové na těch skalách, oni se nemůžou nikam dost. Tak jo, hele, tak uděláme to, že pustíme diplomaci a uvidíme, kam nás to zavede a pak když tak probouráme, nebo to uděláme, ne, uděláme to naraz, uděláme to všechno naraz, diplomacie je povolená, tak bum, uděláme to všechno naraz, tak bum, bum, bum. Tady kde to tady probouráme, ty bláho? Jak to půjde? Já jsem to nikdy nedělal, tohle to půda plání, lesní půda třeba, dá se to? Místo hor, takhle. Možná zvětšíme tenhle bazmekt. Štětec. Tím by se měli probourat ty hory, ne? A vytvořit průchod. Vytvořit by se měl průchod, uděláme jich víc. Kudy to půjde? Tady zabiju asi, nezabiju, dobrý, oni se nezabíjejí, okej, okay, dobrá, pohoda, tady je bažina nějaká, tudy ma to ani nejde. A možná to bude tudy má, ale uděláme takový průchod jeden. A tady je zase řeka, no tak to tady zablokujeme, tak bum. A to samé uděláme zde. Tak, třeba takhle. Tady to máme asi takhle, stačí, ne? No a ještě k elfům u trpaslíků. Takhle skrz tohle, sto. To by asi mohlo stačit, tak jo. Tak se ukáže, zdali pak si vyhlásí válku, zdali pak se budou nějakým způsobem rozkupotřovat, anebo je budou muset popíchnout, aby si vyhlásili všichni naraz válku. To vidíte teda, to možná vyzkoušíme, že by si všichni vyhlásili válku, že jim dáme zášť. A ono by bylo možná fér všem vyhlásit válku zároveň, co? Nebo aby si všichni vyhlásili zároveň válku. Myslím, že všichni by měli být vyhlášeno, ne? Všichni, ano, proti, ano, tři, a jdeme na to, válčíme, jedeme, kde bude největší bitva teďka, tady už se to řeže, tady jde obrovská armáda elfů, už se tam sype, už tady první souboje. Elfíško, že tady jsou nějaký zvukový efekty těch soubojů, nějaký větší piu piu, co mají nějaké lasery, nebo co to je? Co to je? Nestvůrné kopí moci. Zrádný pacifista, a ty pacifisti, já jim nikdy nevěřil. Zrádný pacifista, elf, diplomat, normální. Jajajaj, tak tady se to začíná řezat, tady elfové taky prostupují, ta armáda. Armáda zdá se, že zde na hranicích. Čekají, až se tam rozroste ta tráva, nebo co čekají? Oni se tam stavějí. Oni se tam nechtějí dostat. Tady jsou obrovské bitvy, skřeti proti lidem. Tady se to řeže. Střílí na věž, tady střílí ty bláho, ta ostřeluje, ale i tak dostávají na frak. Co to je tohle z toho? Eta, zrádný lovec hlav, obžera, nemá žádnou zbraň, kosej to tady. Uvidíme, jak nám bude klesat populace, už nám to kleslo o tisícovku. Už. Co bylo tohle? Co je tohle? To je nějaká zbraň hromadného ničení, ne? Nestvůrná sekera moci. Bitý veterán. Zabil 15 lidí už. Kurňa, skřeti tady postupujou. To je brutál. Hele, trpaslíci, tady máte armádu, jdou do protiútoku, ale skřeti přišli o velký území, lidi zatím tady odolávají teda, ale skřeti taky, ty kráso, tady se to řeže, věž pod útokem, lidi brá, to je nějaký obr tohle, to. Fakt, že jo, obr, paranoidní obr, ale je šťastný, tak aspoň tak. Smrtiluk, předmět byl vytvořen Roma z království do oky před 17 lety, wow. Tak to je pecka. Ten to tady kosí, ale skřetů je hodně, skřetů přicházejí další a další, neustále chrlí, valí se hordy skřetů, co elfové, ty jsou zatím na tom úplně nejlíp asi, ty jsou v pohodě, ale tady dvě trpasličí armády míří za elfama. Tady je uvízlá jedna teda armáda trpasličí a my bychom jim mohli pomoct trošku v tom smyslu, že tady uděláme takhle jako blbu. Když hodí přes tyhle, můžou? Já si můžou, takhle, pojďte dál,
chovejte se jako doma tady. Chovejte se jako doma a hezky si to tady vyřešte, ale já se obávám, že ty elfové jsou moc drsný. Ty elfové jsou moc drsný, přišli jsme už celkově o 2000 lidí. A tím pádem se i výkon počítače trošku zlepšuje. Trpaslíci zatím přišli o 9 kus, ne, oprava, lidi přišli zatím, možná, nevím, možná trpaslíci, možná lidi přišli zatím o největší kusů zemí, ale oh my god, trpaslíci rozhodně přicházejí o nejvíc populace. A tady se valí armáda trpaslíků, jedou. Pojďte trpaslíci, teda mě by zajímalo, jak přišli o tohle, teda to jsem neviděl, ty kráso, ty tam jedou, tady 4 armády skřetů. Oho, to je vlna, to je nesmírná vlna, jak jsme tam s armádama, armády jsou na tom tak, že lidi a skřeti mají necelý 400, respektive nic málo přes 400, trpaslíci, ty měli nějakých 1300, 1400, ne? Mají už jenom 700, o polovinu armády přišli v podstatě a jediní elfové mají nejmenší ztráty a stále si držejí svoji velkou sílu a tady prosím pěkně se přesouvají do útoku. Tak to je něco neskutečného, to by mě zajímalo, kde jsou ty trpaslíci, tady jsou trpaslíci, ok, trpaslíci útočí, trpaslíci jsou tady v protiofenzivě po té, co přišli o velký kus svého území. No tak to je zajímavý, hele, necháme to chvilku běžet a uvidíme, jak se to vyvrbí. Já měl upřímně teda takovou jako naivní představu, že tohle z toho video zvládnu, nebo tenhle scénář těch 4 království, kteří se mezi sebou budou bojovat o nadvládu nad celou tohle zemí, že zvládnu jako během jednoho videa, no tak to bylo velmi, velmi asi naivní představa, protože teď teprve jsme tu válku rozjeli, ty to tady, ježišmarja, ty elfové to masakrujou, to je šílený. Ty mají neskutečný množství lučišníků, ty se zaměřují hlavně na lučišníky, hlavně zatímco tady orkové, kteří kosejí lidi teďka, wow, tam snaží nabourat nějaký nový stavby. Ty vole, ty to plenějí, to je šílený, tak ty se zaměřují hlavně na boj zblízka. No takže moje naivní představa, jakože to zvládneme během jednoho videa asi padla. To, ono by to možná šlo nějak se stříhat, ale já bych to musel se natáčet tak 2-3 hodiny možná a pak to se stříhat do nějakého jednoho videa. Na to už asi není prostor moc, ale uděláme z toho tak 2 díly, tohle první samozřejmě, že jo, druhej potom uvidíme, jak to vyjde. Ty vole, ty elfové tam posílají normálně šílený armády, vždycky vykosej kus trpaslíků a pak zase jdou pryč. No, orkové a elfové jsou ty se nejvíc roztahujou. Nečekal jsem, že trpaslíci budou takhle dostávat na frak teda. Myslel jsem, že ten počáteční jako neúspěch těch orků, těch skřetů jim trošku uškodí, ale evidentně vůbec. No, takže tohle bude z tohohle videa všechno. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a my se uvidíme zase jako vždy někdy příště. Tak čau.